Dobrý den, tady Lukáš Hrubý a na tomto videu bych vám chtěl ukázat, jak si můžete přidat RAL barvy pro Inventor 2014. Nejdříve si stáhnu tuto knihovnu z www.inventor3dblock.cz, následně se podívám v možnostech, kde se mi nacházejí design data. Defaultně to je v veřejných dokumentech Autodesk Inventor 2014. Tudíž přejdeme na tento počítač, místní disk C, user, dále dáme veřejné dokumenty, Autodesk, Inventor 2014 a design data. A zde se nachází položka materiál, kam si uložím knihovnu RAL barev, kterou si stáhnu na www.inventor3dblock.cz. Následně stačí přejít do projektu, a k danému projektu si připojit tuto knihovnu. Takže kliknu pravým tlačítkem na knihovnu vzhledu a vyberu položku Přidat knihovnu. Automaticky mě najíždí do design dat, kdy já si zvolím položku Materials a vyberu si staženou knihovnu RAL barev. Uložit. No a nyní si dám tuto knihovnu jako aktivní. Tím jsem se připojil knihovnu k projektu a stačí již vytvořit si nový díl, přejít do vzhledu a kde už se mě nachází celá knihovna RAL barev. Jak zde vidíte, velmi jednoduchým způsobem se můžu ve vzhledu přepínat mezi knihovnu materiálu Autodesk, knihovnu materiálu aplikace Inventor nebo mezi RAL barvama. Tímto vám děkuji za pozornost.